Ahoj, já jsem Tereza a pracuji pro firmu Velko. A ty jsi ten, kdo potřebuje novou, lepší, výkonnější, všestrannější a úspornější svářečku Velko i Velt. Kompletní sortiment profesionálních multifunkčních svařovacích strojů pro údržby, opravy a renovace, videoprezentace strojů a další nabídky najdeš na našem webu velko.cz. Tak neváhej a vyměň svoji starou za novou.